Tak dobrý den. Prosil bych zpětnou vazbu na zvuk. Mám negativní zkušenost z minula, tak bych prosil o zpětnou vazbu na zvuk, protože já to vyzkoušet výborně. Výborně vidím to, zvuk i kamera super. Já se za minulý pondělí omlouvám. Já jsem koupil úplně nové zařízení a vidím, že funguje a že je to všechno v pořádku, tak jsem moc rád. Takže ještě jednou vás všechny vítám. Vítám Oto, Františka, Aleše, Michala a Igora. Zatím jsme v šesti. Předpokládám, že se ještě někdo přihlásí. Nevím, čím to je, ale vím, že Ruda Weigl má dneska prezentaci v Boleslavi, takže tam nějakých 10-15 lidí, kteří pravidelně poslouchají, alespoň mě, tak dneska nebudou. Takže já bych chtěl dneska zopakovat to, o čem jsme mluvili minule, velmi rychle. Velmi rychle to přejedu a budu mluvit o nějakých nových věcech, budu mluvit o tom, co se plánuje v letošním roce. Budu mluvit o tom, jakým způsobem propagovat Skyway ve formě tiskovin, budu mluvit o kalendářích a podobně. Takže jestliže jsme všichni, tak se můžeme do toho pustit. Já bych jenom chtěl připomenout to, co předcházelo Berlínu 2018, to znamená veletrhu Innotrans, kdy pan Junický představil vysokorychlostní unibus, takovou třešničku na dortu, tak víme, že předtím předcházelo zhruba 40 let vývoje a 3,5 roku realizace ve zkušebním polygonu Marina Gorce. A díky vysokému vysokorychlostnímu unibusu pan Junický udělil třešničku na dortu celému vývoji a dneska máme první sadu vozidel. Takže vysokorychlostní unibus, stojí za to se v něj trošku zastavit. Víte, že je to světová premiéra, nebo byla to světová premiéra vozidla, které má jízdní vlastnosti, ojedinělé jízdní vlastnosti, to znamená 500 až 600 km v hodině, rychlost a je to jediný hromadný dopravní prostředek, který tuto rychlost překračuje. Co se týče stávající konvenční konkurence, tak snad tomu může konkurovat jedině sportovní vozidlo Bugatti, ale jak víte, tu rychlost, kterou jsem jmenoval, o které jsem mluvil, Bugatti nedosáhne. A tady možná bych se mohl zmínit o spotřebě vysokorychlostního unibusu a spotřebě například Bugatti sportovního vozu. Tam víte, že spotřeba překračuje 100 litrů na 100 kilometrů, zatímco u vysokorychlostního unibusu je spotřeba 8 litrů na 100 kilometrů. Pokud bychom to přepočítali na jednoho pasažera, tak je to 1,33 litrů paliva. Paliva, myslím konvenčního paliva, to znamená, že energii potřebnou k pohybu unibusu přepočítáme na konvenční palivo. Není to o tom, že by unibus jezdil na benzín nebo naftu. Samozřejmě, že to je ekologická energie z obnovitelných zdrojů, tak jak to známe. Takže vysokorychlostní unibus znova ještě řeknu, že to je třešnička na dortu. Myslím si, že tady pan Junický opravdu zářil na celém veletrhu.
byl jsem tam a vy, kdo jste byli se mnou, nebo podobně jako já, se zúčastnili veletrhu, tak víte, že když vešel pan Junický do sálu, takže nemusel mluvit a že prostě v tom sále to zářilo, že to byla úžasná atmosféra, už jenom proto, že se zúčastnil pan Junický a pan Junický se zúčastnil, protože chtěl bych být u světové premiéry. No dneska máme kompletní dopravní systém. Vidíte tady sedm vozidel plus transportér. Těch vozidel je tady sedm, ale ve skutečnosti jich je myslím 12. Já se k tomu pak ještě jednou vrátím. Takže jsou to vozidla. Já nevím, kdybych začal zmínkou třeba o Unicontu, tak zkusme si společně představit, že by zmizely kamiony z našich silnic a že by nám to jezdilo nad hlavama neslyšně, bez exhalací, bez výfukových splodin, bez splodin nebo respektive bez pevných částic, které létají z opotřebovaných pneumatik a bez hluku. Já si myslím, že už jenom tato představa je úžasná a vidím, že se přihlásil Lubor, tak bych chtěl připomenout jeho teorii, že bychom mohli na tyhle ty unikonty nakládat celý kamiony, včetně vozidel, včetně těch pěti náprav a přepravit je přes Českou republiku, tak jak jsem říkal. Těch možností je spousta. Rychlost výstavby je úžasná, znáte to, 2 kilometry, nebo pardon, 1 kilometr za 2 dny dokážeme postavit. Myslím si, že to všechno tady nemá smysl opakovat. Všichni, kteří jste připojení, to znáte. A myslím, že to všechno stojí za to, aby jsme se tomu věnovali, aby jsme tomu věnovali i například tyhle webináře. Pojďme dál. Myslím si, ještě se zmíním o vysokorychlostním unibusu. Tady by stálo za úvahu o představit si cestu. Víte co, my jsme Česká republika je bez moře. Trpíme tím od jak živa. Co se týče mě, tak mě to chybí hodně a pokud bych si sednul do vysokorychlostního unibusu a byl bych u moře za necelý 2 hodiny, tak pro mě by to bylo obrovský zadosti učinění, protože těch 12 až 16 hodin v autě v tom prostředí na dálnicích, kdy bez prostřední blízkosti před náma projede stovky aut a to všechno, co tam na té dálnici zanechají, tak to všechno my dýcháme a vstřebáváme. Dokonce víme, že dneska ty drobné částečky, ty pevné částečky ze spálené nafty jsou tak jemné, že projdou naší kůží, takže nejenom, že to dýcháme, ale prostě to vstřebáváme celým tělem. Málo kdo si z nás uvědomuje, co znamená jízda po dálnici nebo stávající koneční doprava, která prostě nemá do budoucna řešení, kde neustále přibývá aut a přibývá smogu, exhalací a tak dále. My jsme jediná dopravní technologie, nebo pan Unický vymyslel jedinou dopravní, nebo jsme bezkonkurenční dopravní technologie, která může všechno napravit a vrátit zpátky k přírodě a vrátit nám budoucnost. Takže tolik k minulosti, nebo respektive k roku 2018 a dalších uplynulých roků. Ještě vlastně jsem zapomněl připomenout, že
to, co nebylo v plánu etap rozvoje, to znamená to, co se podařilo vyvinout nad business plán, jako je Unimobil, kdy pan Junický splnil svoje slovo, že Skyway doprava bude doprava pro všechny, to znamená i pro 1 300 000 lidí na invalidních důchodců na vozících. Víme, že Unimobil dokáže přepravit cestujícího na vzdálenost 130 km, že jeho součástí je elektrické vozítko, kdy si invalida bez asistenta pomocí dálkového ovládání prostě zajede ze zadu do Unimobilu, připevní se i s vozíkem a z vozíku dokáže řídit a prostě se zařadit do jakéhokoliv, téměř do jakéhokoliv výrobního procesu, nebo respektive do mezi populaci, vrátit se mezi lidi bez toho, aby potřeboval asistenta. A vidíme taky most přes předpjatých materiálů, kde pan Junický, když o něm mluvil, tak říkal, že byl postaven za 14 dní a že je postaven s polovičními náklady, co například most z konvenční technologie, tak jak ho známe, to znamená z trámových nosníků na podpěrách, kdy víme, že v podstatě dokáže pan Junický tím dokáže nahradit jakoukoliv nosnost, jakýkoliv most s jakoukoliv nosností. Pojďme se podívat ještě na dron. Dron s nosností 1,5 tuny. Zase opět světová premiéra. Je to dron, který dokáže letět 170 km rychlostí do vzdálenosti 500 km hodin, 500 km, pardon, a že to je opět světová premiéra. Pokud se týká inteligentní ochrany, tak snad jenom tolik, že jenom připomenu motiv, který vedl pana Janického k vyvinutí tohoto systému a to byla ta nehoda, nebo respektive ty události v Ozerech poblíž Moskvy, kdy v podstatě zmizel ze dne na den jeho první realizovaný zkušební polygon. Takže to jsou, ještě jednou, to je to, co bylo. V podstatě k tomu, co bylo, k těm událostem, co bylo, spadá i událost v Arabských Emirátech, kdy se začala výstavba v Arabských Emirátech, kdy se začala výstavba prvního projektu v Arabských Emirátech. Je to projekt, který bude fungovat nejenom jako zkušební polygon, nejenom jako showroom, nejenom jako testovací úsek pro nová vozidla, ale bude zde vybudována i univerzita, katedra univerzity, kde bude pan Junický vychovávat svoje, nechci říct následníky, ale inženýry, které dneska potřebuje. Slyšel jsem, že se někde vyjádřil asi v tom smyslu, že dneska v tuhle chvíli by potřeboval 40 000 inženýrů. Jak víme, má jich kolem sebe 600. Takže je tam obrovský prostor pro všechny, kteří se chtějí účastnit a spolupracovat s panem Junickým. Takže ta univerzita, jak říká pan Junický, je budoucnost Skyway. Bez toho, aby jsme vychovávali, nebo pan Junický vychovával nové kádry, tak bez toho Skyway nemá budoucnost. Takže univerzita, a musím zmínit hlavně, nebo ne hlavně, ale musím zmínit výrobní kapacitu, která v podstatě limituje budování dalších projektů. Výrobní závod v Minsku
zvládne kusovou výrobu, ale to, co je dnes nasmlouváno, nebo respektive předsmlouváno, tak prostě potřebuje vysokou výrobní kapacitu a ta se staví v Emirátech. Ve vedlejším Emirátu se bude vysokorychlostní trať 25 km dlouhá, kde se budete testovat a certifikovat vysokorychlostní unibus, kde také čekáme konečnou certifikaci vysokorychlostního modulu a tím pádem i ukončení 15. etapy. No já se k tomuhle tak ještě dostanu. Vím, že to je jedna z podmínek ukončení startup etapy. Jedna z podmínek vstupu do otevřené nabídky, řekněme. Takže to všechno je dneska teďka před námi. To všechno by se mělo realizovat letošním roce. Myslím si, že letošní rok bude klíčovým rokem pro celou budoucnost Skyway. Ale nejenom letošní rok, já si myslím, že i loňský rok byl klíčovým rokem pro budoucnost Skyway, protože to, co se událo v loňském roce, myslím tím podpis smluv se Spojenými arabskými Emiráty v dubnu, započetí výstavby v květnu a položení základního kamene a tak dále, to všechno v podstatě startuje kurz raketový nástup nové technologie ve světovém měřítku. No tady vidíme, že opravdu se staví velkým tempem. Podívejme se, to jsou amatérské záběry, podívejme se na ten les jeřábů. Vidíte to, co není vidět, jsou tam vidět jenom jeřáby, to, co je vidět, tak tady v blízkosti, tak tady vidíme několik pater, kde dochází k výstavbě prvních budov. A myslím si, že to je úžasné tempo. Já jsem velkou část života strávil jako developer, nebo měl jsem developerské aktivity, tak vím, o čem mluvím. A jestliže od prosince, nebo respektive od dubna, kdy se uzavřely první smlouvy, tak dneska zaznamenáváme takové stavební úsilí v dotčených oblastech, tak to prostě nemá období a to se nedá s ničím srovnat. Tady si myslím v České republice, že by od podpisu smluv následoval dalších 3 až 5 až 7 let, než bychom se dočkali něčeho takového, co vidíme na tomhle obrázku. Takže pojďme dál. Tady jsem ještě připojil obrázek z Minsku, kdy také v Minsku se rozšiřuje výroba, znova pokud kusová výroba stávajících dopravních modulů a vidíme, že se pracuje i v zimě, ve sněhu, v mraze a že prostě práce pokračují téměř nepřetržitě. Tady chci připomenout nedávnou minulost, kdy jsme byli svědky toho, že o Skyway se psalo, pokud bych se vrátil rok, rok a půl, 2 roky zpět, tak se o Skyway psalo jenom v negativně naladěných médiích. Byly to jenom posměšky nebo pomluvy a dneska významná světová média píší o Skyway. Myslím si, že to je součást úspěchu, který pan Junický zaznamenal v mnohých tiskovinách, v mnohých médiích se píše hlavně o Emirátech. Viděl jsem tam i o zmínky o Austrálii a podobně. Takže to, co dneska vidíme, nebo to, co dneska píší média,
tak to v podstatě předurčuje další vývoj, myslím hodnoty našich akcí. Nemyslím faktický vývoj a realizace projektu, ale se týče hodnoty našich akcí, tady velmi hraje, velmi velkou úlohu hraje povědomí a hraje o média a světová veřejnost. Zatím to bylo o tom, když jsem někde představoval Skyway, tak častá otázka byla, no a jsem o tom nikdy ještě neslyšel, ani neviděl nikde na obrazovce zprávy o Skyway. No, tak si myslím, že dneska se to zlomilo a dneska má Skyway zelenou i co se týče médií. Bude to přibývat. Uvidíme v dubnu, až se nám to v Emirátech poprvé rozjede. Myslím si, že to bude, tam zaznamenáme masový přírůstek podobných zpráv v tiskových médiích. A to je, jak jsem říkal, předznamenává další vývoj hodnoty našich akcí a celého projektu. Takže těšme se na letošní rok. Tohle jsou média z loňského roku, nebo zprávy z loňského roku. Letošní rok si myslím, že zaznamenáme daleko masivnější přísun sdělovacích prostředků nebo přísun informací formou sdělovacích prostředků. No a jak to vlastně je v současné době? My máme v podstatě, já nechci úplně říct dokončeno, protože to se nedá říct, v podstatě dá se říct naopak, že vývoj technologie nebude nikdy dokončen, ale máme dokončenou první sérii vozidel a je možné vstoupit na trh a vývoj technologie v podstatě překonal hranici, tu první hranici, kdy můžeme říct, že která předchází samofinancování projektu. To znamená, že blíží se doba, kdy Skyway nebo další vývoj technologie bude samofinancovatelný a nebude potřeba investiční aktivity. A je to také o tom, že se uzavře, tak jak jsem o tom mluvil před chvilkou, uzavře se startup etapa a bude se pokračovat dál už jenom v adresních projektech, znamená v investování do adresních projektů. No ale jak to vlastně je? My jsme dneska svědky, že se staví související projekt, takzvané inovační centrum, tak jak jsem ho popsal před chvilkou, kde se buduje. Pro nás je velmi zajímavé termín showroom, to znamená, kde se bude prodávat technologie Skyway, kde se bude předvádět a prodávat technologie všem zájemcům. A tak, jak říká pan Junický, je to nejlukrativnější projekt, který zaznamenává, který zaznamená v krátké budoucnosti vysokou produktivitu. Hnedka vysvětlím. Ještě se vrátím k vývoji technologie. Jak jsem říkal, investoři z více jak 200 zemí celé planety se podíleli na tom, my všichni jsme se podíleli na tom, aby jsme vyfinancovali technologii v hodnotě 375 milionů dolarů a technologie je připravená k implementaci. Mnoho událostí předcházelo v tomu, že pan Junický přestěhoval inovační centrum do Arabských Emirátů. Myslím si, že to hlavní, co bych mohl zmínit, je nedostatek prostoru v Marina Gurce, kdy jsme nedosáhli délky 22 ani 25 km pro odzkoušení vysokorychlostního modulu. To znamená, že nějaké síly v Bělorusku
blokovali prodej pozemků, prodej dalších pozemků, jako to mluvil pan Junický na Ekofestu, tak když říkal, že minimálně 6 povolení, které potřeboval k tomu, aby mohl odkoupit, tak měli připravená, ale přesto se našly síly, které neumožnili odkup pozemku a které neumožnili další pokračování, další budování vysokorychlostní tratě. Takže díky tomu, musím říct, už dneska díky tomu jsme se předstěhovali do Spojených arabských emirátů a stejně jako se mluví o Litvě, že díky Bohu jsme se přestěhovali z Litvy do Běloruska, tak možná nejenom já, ale slyšel jsem to už z mnoha úst. Můžeme děkovat Bohu, že jsme se přestěhovali do Spojených arabských emirátů, protože nevíme, co by nás čekalo v Bělorusku, minimálně další a další dohady o odkoupení pozemků a možná by to nemělo konce. No, jak víme, nakonec se podařilo dokoupit nebo podařilo posunout jednání na odkup pozemků, ale jenom v důsledku tlaku, který vyvinuli kruhy, vládní kruhy, když se zjistilo, že se stěhujeme do Emirátu. Ale samozřejmě pan Unický už to rozhodnutí neodvolal a my všichni jsme asi moc rádi. Možná, že to znamená určité zdržení, stejně jako v Litvě, ale rozhodně ne stejné jako v Litvě. Já řekl jsem stejně jako v Litvě. To zdržení je nesrovnatelně menší než v Litvě. Možná to bude naopak, protože v Emirátech jsou prostředky k tomu, aby se stavilo velmi rychle, jak jste viděli. Možná tohleto rozhodnutí nebo tyhle ty okolnosti, které nás dovedly do Emirátů, tak znamenají pro nás naopak urychlení. Takže díky tomu, že vybudujeme, pan Unický vybuduje společně s námi, vybuduje inovační centrum v Arabských Emirátech, v první řadě showroom, tak jak sám říká, teďka budu citovat, až se nám to tam rozjede, tak zasednou zájemci za stůl, podepíšou smlouvy a zisk bude druhý den. Takže nebudeme čekat 3,5-4 roky, jako když se začalo investovat do technologie, nebudeme čekat několik měsíců, rok a víc, než se postaví adresní projekt, ale budeme čekat jenom na podpis smlouvy. Takže při každém podpisu smlouvy musí dojít k tomu, že zájemce zaplatí zálohu za technologii, nebo respektive objedná si technologii a zaplatí zálohu. Takže zisk přijde druhý den, znova opakuju slova pana Junického. To je pro nás související projekt, inovační centrum. Takže dobudování inovační centra, nebo respektive opravuju se, ne dobudování, ale okamžik, kdy se rozjede první trať v inovačním centru, znamená pro celý svět rozvoj adresních projektů formou nasmlouvání technologie a nasmlouvání dalších a dalších projektů. Jak jsme slyšeli pana Junického na Ecofestu, nebo když představoval první stavbu nebo pozemky, kde se začínalo stavět v tom významném videu, tak první projekty mají hodnotu 10 miliard dolarů. 10 miliard dolarů. A pokud bychom uvažovali zálohu,
zálohu 5%, tak teď nevím, jestli mám nechat počítat vás, anebo jestli to číslo mám říct, tak je to 500 milionů dolarů. To znamená, v podstatě technologie je zaplacená, nebo vývoj technologie je zaplacený, náklady jsou zaplacené, náklady na vývoj technologie, znovu opakuju, jsou zaplacené, nebo budou zaplacené, pokud už nejsou, protože jak víme dneska, a zase musím říct díky bohu, se novinky neoznamují předem, ale oznamují se, až když je vše hotovo, nastartováno a podepsáno, takže možná se zpětnou platností, tak jak jsme se dozvěděli se zpětnou platností, myslím, že v říjnu, že se začalo budovat v květnu, tak se zpětnou platností dozvíme možná další přelomová fakta. Takže ještě jednou opakuji, my, co jsme měli tu možnost, nebo ještě máme možnost zainvestovat si do technologie, pro nás to znamená tvorbu dividend, jsme v období tvorby dividend, tak jak pan Junický to poprvé oznámil na Ecofestu, že dividendy se tvoří už dnes. A jsme svědky, tak jak jsem říkal, no, řekněme samofinancování dalšího vývoje technologie. Pokud se týká investic do adresních projektů, pojďme na další obrázek, zkusme si představit, že nás čeká, jakmile se vybuduje výrobní kapacita, tak nás čekají dále desítky a stovky dalších projektů a potom, jak vidíme, z každého projektu při podpisu smlouvy, to znamená znova opakuji, druhý den po podpisu smlouvy, v uvozovkách samozřejmě přijde další a další zisk do technologie. Pokud nás je dneska několik stovek tisíc investorů, já myslím si, že už se to nějak razantně zvyšovat nebude. Pokud by jsme se třeba vešli do milionu, myslím těch aktivních investorů, ti, co opravdu investují, protože víme všichni, že registrovaných investorů je více jak milion, ale pokud aktivních investorů bude něco kolem milionu, tak mám představu, ale já tady vycházím a vždycky se snažím vycházet z toho, co říká pan Junický, že investorů, kteří budou investovat do adresních projektů, bude postupně přibývat natolik, že se můžeme bavit o čísle například 1 miliardy v nějakém horizontu třeba 5-10 let. Takže čeká nás nejmasovější investování v dějinách planety, čeká nás nejmasovější rozvoj dopravy na planetě. Pokud budeme uvažovat o dopravě jako už dneska jako o největším biznesu na planetě a v historii, a pokud k tomu přičteme strategické důvody, proč doprava má všude a vždycky zelenou, v jakémkoliv období, například i ve válkách, krizích, tak stojíme před něčím, co si málo kdo z nás dokáže představit. Já bych ještě chtěl připomenout to, co jsem říkal minule. Moc se mi líbí slova Vladimíra Maslova, kdy řekl, dnes není riziko investice do technologie Skyway větší, než vyjet svým autem po dálnici, na dálnici. Plně se s ním ztotožňuji, myslím si, že pokud bychom to srovnávali, tak jak jsem říkal minule, třeba s investicí do penzijních fondů,
Pokud si vzpomeneme na, myslím, před 7 lety znárodnění penzijních fondů, 50% penzijních fondů například v Polsku nebo podobné události v Maďarsku a nebo to, co se stalo, to, co se stalo na Kypru, nakonec, jak víme, se nešalo na penzijní fondy, ale na vklady. Prostě chci říct, že běžný vklad v bance nebo vklad do penzijního fondu představuje poměrně vyšší riziko než dneska investice do Skyway, do technologie Skyway. Podívejme se na balíčky v 13. etapě, v první vlně 13. etapy. Víme, že myslím, že 10. února se bude zase, ano, 10.2. se bude zase snižovat diskont. Ten diskont se bude snižovat velmi, velmi často. Už není důvod držet vysoký diskont. To riziko prostě už zdaleka neodpovídá současnému diskontu, ale přesto připomenu, že máme diskont například u balíčku Inotrans při třetí investici 1:60 a u toho nejmenšího balíčku za $250 máme diskont 1:30. Já si myslím, že to prostě je něco, co opravdu v historii nemá obdoby ani v současnosti samozřejmě a nemá obdoby vůbec na planetě. Diskont 1:30. Já bych chtěl říct jednu zásadní věc. My investujeme do nemovitosti. Technologie Skyway, to je nemovitý majetek. A víme, že nemovitý majetek, tady opakuju jenom slova pana Junického z Ecofestu. A nemovitý majetek, to je to nejbezpečnější investice, kterou známe. Takže pokud investujeme do nemovitého majetku s diskontem 1:30, tak i kdyby se teďka vývoj zastavil a i kdyby se prostě jenom rozprodalo to, co máme, myslím konkrétně nemovitosti, které máme, takže by to mělo uspokojit ty z nás, kteří by si žádali peníze zpět nebo kteří by nárokovali to, co investovali do Skyway. Takže, jak jsem říkal, to riziko je nesrovnatelné třeba s rizikem před 2-3 lety a dneska už nesrovnatelné s obdobnými investicemi. No, já tady jsem trošku přeskočil, pardon. Já bych chtěl za chvilku připomenout poslední vystoupení Františka Solára. Vystoupení v tom smyslu, že nám připomenul, že máme za sebou velký kus práce, já už to tam dám. Společně jsme dosáhli neuvěřitelného úspěchu a podobný úspěch dosud nikdo nedosáhl. A teďka mluvíme o tom, že, jak už jsem o tom mluvil před chvilkou, že jsme napříč planetou spojili více jak 200 zemí, kteří podpořili technologii Skyway. Investoři z více než 200 zemí podpořili vývoj technologie Skyway. To, jak říká František, nemá období v historii, nemá období, neznámý precedens a myslím si, že to je obrovský, obrovský úspěch a když se zeptám, já se rád ptám, ale tady to nejde, ale stejně se zeptám a bude to řečnicky, jak jinak bychom mohli dosáhnout takový úspěch, pokud by nebylo, neexistoval fenomén a
multilevel marketing, nebo crowdfunding, nebo referenční marketing, říkejme tomu, jak chceme, ale prostě pokud by neexistoval fenomén vzájemného sdílení. Pokud jsme v neveřejné v etapě, kde se nedá veřejně nabízet naše podíly, tak crowdfunding, to znamená sdílení nás investorů, v podstatě naplnilo předpoklady pana Vinického a spojilo celou planetu, spojilo investory na celé planetě a pomohlo vyfinancovat technologii Skyway, pomohlo vyfinancovat něco, co změní planetu. Pomohlo vyfinancovat technologii, která nás zbaví toho všeho, co jsme si tady nadrobili za tu v těch minulých dobách. Toho všeho, co jsem popisoval před chvilkou, už to nechci opakovat. Takže společně jsme dosáhli neuvěřitelného úspěchu díky crowdfundingu, díky referenčnímu marketingu, to znamená díky našemu vlastnímu úsilí, že jsme prostě neváhali a pozvali a mluvili o tom, koho se pozvali do investování pro technologii Skyway další investory. Tady jde o to, že díky tomu, že se pan Junický rozhodl pro crowdfunding, pro lidové investování, tak jak víme, bez toho, aby jsme investovali peníze do marketingu, v podstatě zadarmo máme dneska nasmlouváno desítky a stovky adresních projektů po celé planetě. V podstatě dneska už jenom sklízíme, ne už jenom, ale prostě dneska sklízíme to, co jsme zaseli, to, co jsme zaseli formou sdílení a formou vlastních investic, dneska se naplňuje a, jak jsem říkal, čeká se na výrobní kapacitu, čeká se na podpis ostrých smluv a můžeme rozeběhnout největší biznis na planetě. Já bych možná v této chvíli chtěl připomenout slova generálního dodavatele v Arabských Emirátech, ale teďka to tady v té rychlosti nenajdu. Možná to budu jenom parafrázovat, kdy generální ředitel dodavatelské firmy v Arabských Emirátech oznámil, že se zahajuje výstavba největšího projektu 21. století. A myslím si, že měl obrovskou pravdu a že jeho slova jsou velmi, velmi střízlivá. Takže to bylo k loňskému roku. Pojďme dál. To, že se nám podařilo v rámci crowdfundingu vyfinancovat technologii, to je vlastně ta první etapa. My jsme naplnili první etapu a ta další etapa pro nás znamená, jak jsem před chvilkou o tom mluvil, nesrovnatelně větší investiční aktivity, které nás čekají, a to znamená, při kterých budeme financovat adresní projekty po celé planetě. Stovky, tisíce, desetitisíce, statisíce adresních projektů a to všechno je potřeba z nemalé části financovat crowdfundingem. Já nechci tady polemizovat o tom, z jaké části, ono to bude všude jinak, pokud Arabské Emiráty
mají zájem si vyfinancovat tu větší část sami. Možná podobně to bude v Indii, ale vedle toho bude existovat spousta projektů, anebo alespoň částečně budeme financovat mnoho a mnoho desítek, stovek, tisíců, deseti tisíců adresních projektů formou crowdfundingu. A proto je potřeba nastartovat, ještě se vrátím k Františkovi, nastartovat systém vzdělávání, nastartovat školení duplikace a další školení, které v podstatě nás naučí pracovat v referenčním marketingu, protože, jak víme, do dneška nebo do nedávna to byla víceméně živelná akce, nikým neřízená, nebo téměř nikým neřízená. A já řeknu jenom takový příběh z Trenčína, kde jsem se zúčastnil jedné konference a kde se mě jako v noci ptala zúčastněných investorů, kteří pozvali více než tři další investory, jestli si s nima, s těmi dalšími investory, sjednali další schůzku, to má pořadí druhou schůzku, kde by vysvětlili, jak se ovládá kabinet, jak se investuje, jak se dál investuje, pokud si to neudělali sami v té první fázi, kde by jim vysvětlili celý systém, tak se přihlásili, z 35 lidí se přihlásili dva. Takže myslím si, že tady je nás čeká obrovské množství práce a jak vidíte, týmy se již připravují. Vidíme retorický seminář, který se uskutečnil 17. a 31. srpna 2018. Vidíme team building nebo účastníky team buildingu. Vidíme účastníky konference v loňském roce a účastníky team buildingu v Hukvaldech v prosinci. Pojďme se podívat na účastníky setkání lídrů v hotelu Vaka v Brně 11.1. To už je letošní rok, kde jsme v podstatě, jak jsem říkal, loni v srpnu nastartovali systém vzdělávání, který pokračuje a dneska už vygeneroval, jak vidíte, partu lídrů. Vidíte kolem stolu osobnosti, které z drtivé většině mají větší pozici než master. To znamená, jsou tam mástři, experti, jeden top expert. Vidíte lídry, kteří v podstatě jsou připraveni rozsévat a pokud budeme brát rozsévání jako jeden ze zákonů vesmíru, tak prostě to semínko, které zasadíme, z toho nám vyroste prostě množství plodin. Když jsem si vzpomněl ze školy na brambory, když zasadíme jednu bramboru, tak nám vyroste 25 nových brambor. Takže v tomhle smyslu bych chtěl prezentovat zákon sedby a úrody. A je to o systému duplikace, o geometrické řadě. Systém duplikace se bude školit, nebo respektive už školí. Školení nebo systém vzdělávání pokračuje, ale není to jenom duplikace a geometrická řada, což je samozřejmě základ, ale učíme se, jak vidíte, přeprogramovat své mentální vzorce na výkon, kreativitu, vyšší morální hodnoty, programujeme radost ze života, štěstí a lásku, lásku k bližnímu, lásku k vesmíru. A učíme se také plánovat svůj úspěch a dneska musím říct po těch několika měsících, víceméně to půl roku, když jsme začali, tak sklízíme úspěchy a máme nastartováno, jak vidíte, máme připravené lídry,
kteří jsou připraveni tvořit další a další týmy. Takže tolik k tomu zásadnímu zlomu, který nás čeká v naší práci. Znova už jenom shrnu to, co jsem řekl. Do dneška crowdfunding vypadal víceméně jako živelná aktivita, ale díky Františku Solárovi a společnosti Golden Rob, Nině a Adriánu Kormoci a možná i trochu díky mně, jsme nastartovali systém vzdělávání. Musím říct, že Nina a Adrián Kormoci se svojí agenturou společnosti Golden Rob nastavili systém pro celý Skyway Capital, to znamená pro celou planetu. Ten systém, máme teda štěstí, že pochází ze Slovenska, že máme možnost být u zdroje a že v podstatě jsme první, kteří spustili aktivity v systému vzdělávání, a jsem na to moc pyšný a děkuju Františkovi, děkuju Nině a děkuju Adriánovi za to, že s nimi mohu pracovat. Moc se těším na další z vás, kteří se chcete účastnit tohoto systému vzdělávání. Já za chvilku se zmíním o dalších akcích, minimálně jedné, kde se dozvíte další termíny, a moc bych vás chtěl pozvat k něčemu, co vždycky váhám vyslovit, že, ale už se to myslím dneska jednou řekl, že nás čekají aktivity, že nás čeká něco, co svět prostě ještě nezaznamenal, co nikdo jiný před náma nerealizoval, co v podstatě nemá precedens ani v dějinách, ani v současné civilizaci. Takže pojďme se na to připravit společně, a kdo máte chuť a energii, kdo se nechcete jenom dívat, pojďte, já vám pak ukážu, dám vám svůj mail samozřejmě, mail je veřejně přístupný, můj mail, a jak řeknu vám i telefon, se omlouvám, že jsem ho sem nikam nenapsal, ale tak ho minimálně nadiktuju. A očekávám, že se budou hlásit další aktivní investoři, kteří nebudou váhat pokračovat v tom, co jsme nastartovali. Takže další akce, která nás čeká, je to mezinárodní konference 26. a 27. v hotelu Partizán. Tady bych chtěl tuto akci opravdu vyzvihnout. Chtěl bych říct, že samozřejmě, že tam bude vystupovat František Solár. Slyšíme tam právě řekněme školení nebo seminář na téma duplikace. Znamená na to základní, to, co potřebujeme k naší práci, když já tomu nechci říkat práce, pro mě to je poslání, pro mě to je velká výzva, a pro mě slovo práce tady znamená nechci říct zábava, ale velký závazek a velké poslání. Kromě Františka Solára se bude účastnit pan profesor Staněk. To už jenom pan profesor Staněk stojí za to, aby jsme si ho přišli poslechnout, protože on bude mluvit. Je to člověk, který jeden myslím, ze čtyř
vědců, profesorů, kteří umí mluvit o nejbližší budoucnosti, o nejbližší ekonomické budoucnosti, o takzvané digitální revoluci, o tom, co nás čeká v nejbližších 3, 5, 10 letech. Je to člověk, který, můžete si ho najít na YouTube, má tam hodně příspěvků, hodně si ho lidi s jeho souhlasem samozřejmě nahrávají na různých přednáškách a ty přednášky tam jsou. Můžete si je poslechnout, je to člověk, který říká, že do 5, do 10 let tady nepoznáme vůbec nic, že prostě všechno se změní, že díky digitální revoluci, která nás čeká, v podstatě zopakujeme to, co bylo, to, co se dělo v rámci průmyslové revoluce, ale ne v řádu desetiletí, ale v řádu měsíců a let. Takže pojďte si poslechnout pana profesora Staněka, který bude mluvit samozřejmě i o Skyway a o budoucnosti Skyway. No, 9.2. nás čeká konference hotelu Continental v Brně. Tady očekávám většinu aktivních investorů z České republiky. Tady samozřejmě zopakujeme to, co slyšíme v Tálech. Přislíbil mi účast Theo Nguyen, regionální kurátor Vietnamu, který vede aktivity, investiční aktivity ve Vietnamu, který dokázal na minulé konferenci ve Vietnamu naplnit sál počtu 900 lidí, který zvedl investiční aktivity za několik málo měsíců, myslím, že 4 nebo necelých 5 měsíců, z 800 na 1500 investorů. Je to člověk, kterého si stojí za to poslechnout. Budeme mluvit samozřejmě o dalším vzdělávání. Je to taky příležitost přivést nové potenciální investory, kteří si poslechnou základní prezentaci, a je to příležitost vstoupit do kolektivu investorů a pobavit se i s kolegy. Dneska jsem chtěl mluvit ještě o kalendářích na rok 2019. Ty kalendáře, jeden z těch kalendářů vypadá takhle. Já se ještě vrátím k tomu jednomu textu, který jsem vybral jako ochutnávku. Musím říct, že je to kalendář, prostě já používám superlativy, ale velmi zdařilý. Je to kalendář, kde ve 4 ročních obdobích se dozvíme všechno o technologii Skyway, dozvíme se o vesmírném programu, dozvíme se o ekologickém bydlení, dozvíme se samozřejmě o dopravní technologii, dozvíme se o jednotlivých domech, ekodomech. Tady jsem si vybral takovou ochutnávku, možná jste se zatím přečetli. Je to velmi poutavě psaný. Je to psaný i, když jsem mluvil o vesmírném programu, tak je to psaný doslova pro lajky a je to tak krásně pochopitelný, že to prostě natchne opravdu každého a není to, neznamená to pro nikoho nic, co by bylo sci-fi, ale opravdu reálná technologie, která nás zasáhne v nejbližší době. Takže vřele doporučuju. Pokud jste se to nepřečetli, tak jenom velmi rychle. Ekodům se zabezpečuje teplem, elektřinou a teplou vodou pomocí obnovitelných zdrojů energie, slunce, země, větru. Komplexní přístup k návrhu budovy částečně využívá systémy obnovitelných zdrojů energie jako konstrukčních prvků. Takže už v samotných konstrukčních prvcích, to znamená třeba například ve sklech, už jsou systémy obnovitelných zdrojů, ale samozřejmě je to doplněný větrnými turbínami, fotovoltaikou a tak dále. Myslím si, že tohle je velmi přitažlivé.
pro mnoho investorů. Mnoho investorů se na mě obrací s tím, že kdy už budou ty ekonomy k mání, aby jsme si mohli objednat projekt, aby jsme si mohli podle toho postavit vlastní dům. Obrací se na mě developeři, kteří chtějí stavět větší sídlišní oblasti. Myslím si, že to je aktivita, která opravdu zahýbe světem, stejně jako dopravní technologie a stejně jako samozřejmě stejně jako vesmírný program. Takže to byla ochutnávka. Tady bych chtěl ještě poděkovat Igorovi za to, že mi pomohl s tímhle kalendářem. Chtěl bych poděkovat Zbyňkovi za to, že mi za jeho překlad velmi rychlý. Chtěl bych poděkovat Jirkovi, grafikovi, který prostě dokázal téměř nemožné bez zvrstveného PDFka prostě ten přeložený text tam vložil, takže je to velmi a velmi kvalitní kalendář. Kalendář je pětistránkový, má první stranu samozřejmě a čtyři roční období. A tady bych chtěl vyhlásit fotosoutěž. Já se omlouvám, že přetahuju. No, zatím to jsou jenom 2 minuty, tak mi to odpustíte. Fotosoutěž. Já si myslím, že ty kalendáře se dají využít nejenom tak, že si je koupíme a máme z nich doma radost, ale dají se využít i tak, že nám budou pomáhat šířit myšlenky Skyway. Šířit myšlenky pana Junického, šířit ekologické aktivity pana Junického. Takže myslím si, že pokud, nebo takhle, chtěl bych spustit fotosoutěž, kdy budeme společně umisťovat kalendáře na veřejných místech. A pokud je vyfotíme a pošleme fotku na adresy, které vidíte tady dole, buď to přes Messengera nebo do mailu, já spolu s nějakým týmem se budu snažit vyhodnocovat a vždycky těch 20 nejlepších pošlu k dalšímu hlasování a takovým nějakým systémem společně vylosujeme nejlepší fotku. Kritéria jste se tím přečetli, musí to být veřejné místo, to znamená, aby se to přečetlo co nejvíce lidí na tom místě. Pokud na té fotce budou potenciální investoři nebo lidi, kteří mají zájem, tak samozřejmě takové foto je vítáno. No a je vítána jakákoliv kreativita a nápady, se týče tvorby těch fotek, takovéhle fotodokumentace. Posílejte to na adresy, které jsem zmiňoval. Já tam ještě nadiktuju svůj telefon. Můj telefon je 603 523 400. A čekám, že kalendář Skyway splní, jak jsem říkal, nejenom úlohu, která nás potěší, nebo úlohu, která bude těšit naše rodiny, nebo maximálně spolupracovníky v naší kanceláři, ale která bude těšit, nebo která formou veřejného sdělení nám pomůže šířit myšlenku Skyway. Za tuhle aktivitu vám předem děkuji a jak jsem říkal, vlastně to jsem ještě neřekl, omlouvám se, vítěz bude odměněn společným pobytem spolu s lídry Skyway Capital někde na nějakém lukrativním místě, který bude spojený s wellness pobytem a s doprovodným programem. Tyhle informace o odměně pro toho nejlepšího
ještě v nejbližší době doplníme. Takže to jsou kalendáře. Tady jsem měl takovou poradičku s Rudou Weiglem. Tady musím jako návod pro všechny připomenout jeho nápad. Takže pokud by se to takhle někde stylizovalo. Já bych ještě chtěl říct, že nahoře je kroužková vazba, bílá kroužková vazba, na kterou se to dá zavěsit. To znamená na jakýkoliv závěs, skobičku, hřebiček se dá pověsit kamkoliv, v podstatě bez problémů. Takže přivítám jakékoliv kreativní nápady, fotky. Přivítám masovou akci, kde teď jsem chtěl říct, že zavaříme tiskárny, ale tiskárny jsou připravené, tisknou další a další. Minimálně očekávám, že se s kalendářem seznámíte a že třeba dáte zpětnou vazbu, jak se vám líbí, ale to, co očekávám, jak jsem říkal, je masová implementace kalendářů pod heslem kalendáře do všech kanceláří, kalendáře na všechny veřejná místa. Když jsem prezentoval v Brně, tak tam byla paní doktorka Kristýnka, slíbila, že to dá do své ordinace a do své čekárny. Takže podobně, tak jak jsem naznačil, to prostě může být kadeřnictví, může to být v restauracích, může to být v jídelnách. Prostě všude, kam se dostanete, kam chodíte pravidelně, zkuste se zmínit o Skyway, zkuste se zmínit o tom, že by tam mohl viset náš kalendář. Děkuji všem za tuhle aktivitu a očekávám výsledky. Takže, co tady ještě máme? To jsme tady měli minule. Tady nám zvuk nevadil, tak předpokládám, že si to pamatujete, nebo přečetli jste si to minule. Pojďme dál. Já bych chtěl ještě říct, že si vážím všech aktivních investorů. Vážím si všech investorů, kterým nestačí jejich vlastní investice k tomu, aby pomohli myšlence Skyway, kterým nestačí jenom přihlížet. Chtěl bych poděkovat a chtěl bych říct všem ostatním, že to úsilí, který vás dovede k tomu, aby vás iniciativní přístup k šíření myšlenky Skyway uživil. Přemýšlel jsem o nějakým jiným výrazu, ale už jsem to řekl. Tak na to stačí, prostě, když to řeknete jednomu člověku nebo jednomu potenciálnímu investoru denně. Když to řeknete 20 lidem, z toho 7 lidí si zainvestuje. V první linii to pro vás znamená při průměrné investici 60 až 70 tisíc korun, tak to pro vás znamená měsíční příjem 68 tisíc korun. A pokud si z toho 22 tisíc zainvestujete, to znamená $1000 zainvestujete, tady jsem ještě použil diskontu z minulý vlny, ale ono to nebude moc nižší, myslím, že to je dneska kolem 40 tisíc podílů, tak nominální hodnota pro vás představuje 1 milion korun. A teďka si pojďme říct, jestli jsme měli někdy příležitost si každý měsíc vydělat víc než 1 milion korun. Přičemž aktivita je promluvit s jedním člověkem denně. Pokud to budou dva potenciální investoři denně,
tak je to dvojnásobek. A je to ale jenom o tom, víte co, hodně lidí říká, já nejsem obchodník, já to prostě šířit nemůžu, nebudu. Tady je to jenom o tom říct svůj příběh. Říct příběh, jak já jsem se k tomu dostal, jak já jsem se k investici do Skyway dostal. Kdo mě oslovil, co jsem přitom prožil, co jsem, jaká emoce mě přitom provázela a proč jsem to udělal. To si myslím, že zvládne každý, že tady nepotřebujeme prostě profesionální obchodníky, že tohleto může prostě svůj příběh může říct každý ve svém okolí a každý z nás může oslovit měsíčně 20 lidí. Pokud by se tohle podařilo, tak máme v krátké době milion investorů v České republice. Takže znova opakuju. Minimální aktivita, řeknu to 20 lidem a vydělám milion. Vydělám víc než milion korun měsíčně. Myslím si, že stojí za to, takováhle aktivita. Stojí za to, aby jsme aby jsme přinesli světu zvěst o budoucnosti. Aby jsme našli ty, kteří jsou ochotní nést světu zvěst o budoucnosti bez ohrožení přírody, ohrožení života, smogu, nehod. Kolem nás je dost lidí, kteří smýšlejí podobně. Je tady mnoho lidí, kteří na to uslyší. Je tady samozřejmě mnoho lidí, kteří na to neuslyší, ale kdyby těch lidí, kteří na to uslyší, bylo jenom 10%, tak to je 2 miliony lidí v České republice. Pojďme je najít. Pojďme je najít. To je všechno, co jsem vám dneska chtěl říct. Děkuji, že jste si na mě udělali čas. Minulý týden tady bylo 48 lidí. Já doufám, že příští týden se to zopakuje a všechny další týdny ta účast bude podobná. Takže ještě jednou děkuju.